Tenhle systém byl navržený pro výcvik a trénování operátorů obsluhy tunelu, zejména operátorů dopravy, operátorů technologie, který obvykle sedí na velíně tunelu a slouží pro trénink nestandardních nebo mimořádných situací v tunelu. Systém byl vyvinut nejprve pro interní účely firmy Eltodo pro tunel Mrázovka na pražském městském okruhu. Následně byl komerčně využit i pro provozovatele tunelů jak v České republice, tak v zahraničí. Do trenažéru byly implementovány scénáře na základě tzv. Havarijních karet. Tyto havarijní karty slouží integrovaným záchranným složkám k řešení nestandardních situací v tunelu. Prostředí virtuální reality vychází ze skutečného tunelu, ze skutečné stavby, ze skutečných zařízení v tunelu, které jsou tam umístěny, a ze zkušenosti s reálným provozem. Virtuální realita je napojená na simulaci řídícího systému, kde jsou simulována chování všech zařízení v tunelu a je tam udělán fyzikální model chování tunelu, to znamená reakce například proudění vzduchu, když zapneme ventilátor, nebo nárůst spotřeby elektrické energie. Operátor dopravy celou situaci by měl vidět na kamerech videodohledu a měl by správně zareagovat. V případě, že se mu to podaří, tak by mělo dojít k uhašení požáru, hasiči, kteří přijedou k vyčištění celé místa nehody a ukončení tohoto scénáře. Simulátor díky tomu ušetří provozovateli tunelu nemalé finanční prostředky, které by museli jinak vynaložit do organizování takovýchto mimořádných situací v tunelu, organizovat uzavírku tunelu a simulovat zde reálný zásah. Tunelový trenažér je vybaven téměř 20 scénáři, mezi které patří zejména přítomnost osob a zvířat v tunelu, srážky vozidel končící nehodou, nehody končící požárem a potom velmi nestandardní události, jako například hrozba teroristického útoku nebo demonstrace v tunelu. Systém se neustále dále vyvíjí a nejnovější verze umožňuje připojení na jakýkoliv řídící systém tunelu. Systém nemá omezení, co se týká architektury nebo složitosti tunelu a jeho vybavení. Školitel do systému zadává nestandardní událost, kterou chce vyvolat, a dispečer sleduje na monitorech pohledy virtuálních kamer, které koukají do tunelu a sledují celou situaci v tunelu. V prostředí virtuální reality jsou využity prvky s umělou inteligencí pro simulaci vozidel a osob pohybujících se v tunelu, zejména při simulacích během mimořádných událostí. V průběhu scénáře samozřejmě operátor může reagovat i nesprávným způsobem. V takovém případě školitel většinou scénář předčasně ukončí a poučí školeného operátora o správném jednání. A nebo školitel neukončí scénář a operátor může vidět důsledky svého nesprávného jednání. V obou případech je ale vždycky možnost celý scénář zopakovat, samozřejmě s určitým prvkem náhody, a znovu proškolit operátora na správnou reakci. Je to další úspěšný produkt firmy Eltodo, který zvyšuje bezpečnost provozu tunelu a zachraňuje nepřímo i lidské životy v tunelech.